Tak přeji ještě jednou všem dobrý den. Dovolte mi, abych vás srdečně přivítala na dnešním webináři jménem České technologické platformy pro zemědělství a jménem Zemědělského svazu. Dnešní webinář má název Užití dat ze Sentinelu 1 pro potřeby monitoringu produkce. Já se jmenuji Veronika Hlaváčková a jsem kromě jiného koordinátorkou právě zmíněné platformy. Také musím zmínit, že dnešní webinář je pořádán díky finanční podpoře Ministerstva zemědělství. Stále se setkáváme v prostředí online a obávám se, nebo zřejmě to tak zůstane ve valné míře i do budoucna, i bez covidu, ale je třeba říct, že díky webinářům se ty informace dostanou mezi více účastníků. Dá se říct, že se zúčastňuje webinářů násobně více osob než seminářů nebo workshopů, ale samozřejmě tu osobní setkání na semináři nelze prostě tímhletím úplně nahradit, zejména potom u seminářů, kde máme, které jsou spojené s nějakou exkurzí nebo s nějakou praktickou ukázkou, tak vůbec nemůžou webináře konkurovat. Česká technologická platforma pro zemědělství teď na podzim organizuje 23 webinářů, některé už z nich proběhly a 9 seminářů. Tam nám ještě některé zbývají, uvidíme, jestli se vůbec uskuteční, protože ty podmínky jsou čím dál složitější. Garanty a zároveň lektory dnešního webináře jsou pan Karel Charvát z organizace Wireless Info a pan Heřman Schneweis z organizace Plan for All. Samotní lektoři vám potom jistě něco zkráceně i o těchto organizacích, se kterými dost intenzivně spolupracujeme, tak vám sami něco o těchto organizacích řeknou. Na dnešní webinář se registrovalo 60 účastníků, teď jsme někde za třetinou zhruba. Ale jak už to bývá, že se lidé hlásí až během začátku webináře, takže věřím, že tomu tak bude i dnes. Ještě bych chtěla říct něco k organizačním věcem. Kdykoliv během webináře můžete pokládat dotazy, ať už v chatu, anebo můžete se přímo přihlásit o slovo tou pomocí ručičky vpravo nahoře. Kde my uvidíme, že jste se přihlásili, že byste se rádi na něco zeptali. A teď už předávám slovo pánům lektorům a vám přeji, ať se dozvíte co nejvíce nových informací, které budete moci zužitkovat ve své praxi. Děkuji. Dobré odpoledne. Já bych chtěl nejdříve poděkovat Zemědělskému svazu a technologické platformě za to, že nám umožnila uspořádat vlastně tenhle webinář a trošku tady představit naši práci. Chtěl bych se zeptat, jestli vidíte moji obrazovku? Ano, vidíme. Já možná za nás za oba zkusím představit na začátku teda obě dvě organizace. Wireless Info je vlastně soukromá výzkumná organizace, která vznikla na základě evropského projektu Wireless Info a zabýváme se výzkumem v oblasti informačních technologií pro zemědělství. Řešíme tyhle ty záležitosti už vlastně zhruba 20 let a oblast dálkového průzkumu země je jedna z oblastí, kterou se zabýváme. Plan for All je vlastně jakási zastřešující organizace pro více organizací nejen u nás, ale dneska i ve světě. Plan for All je mezinárodní asociace, kde Wireless Info je jeden ze členů a vlastně hlavní takový cíl, proč Plan for All vznikl, bylo zajistit udržitelnost výsledků z různých výzkumných projektů, zajistit správu a přístup k datům, podporovat vlastně sdílení dat, podporovat otevřená data. Plan for All je dneska členem řady důležitých mezinárodních organizací, je participant organizace GEA, což vlastně se zabývá celosvětovým monitoringem, působí Open Geospatial Consortium, Research Data Alliance a byl vlastně v současné době uznán jako jeden z evropských digitálních inovačních hubů. To je tak stručně
Na úvod, my se během přednášky budeme s Heřmanem střídat. Já začnu, Heřman potom vás trošičku seznámí s problematikou klasifikace snímku a já bych pak zase ještě něco řekl k tomu, jak vlastně využívat různé indexy nebo kam jsme dospěli v oblasti využívání různých indexů pro podporu rozhodování, kdy, kde, co a jak hnojit. Já jsem tady zmínil slovíčko digitální inovační hub. My jsme vlastně dneska členy aktivity Smart Agri Hub, to je vlastně evropské sdružení, je to projekt a zároveň je to evropské sdružení inovační hubu, které působí zemědělství. Zemědělský svaz je také zapojen vlastně do této aktivity a i společně se Zemědělským svazem v současné době pracujeme a s dalšími organizacemi z Čech a ze Slovenska pracujeme vlastně na tvorbě inovačních hubů pro zemědělství v Čechách a na Slovensku. Inovační hub je chápán jako místo, kde by se měl propojit výzkum s praxí a vlastně tady právě skvěle se doplňují naše aktivity, které jsou výzkumné, třeba s vývojovými aktivitami některých organizací a právě potom vlastně s činností Zemědělského svazu, který má tu koncovku k vám farmářům a vlastně k té skutečné praxi. Dneska vlastně existují dva portály pro inovační huby, jeden český a jeden slovenský a cílem těchto portálů nebo těch digitálních inovačních hubů, jak se dneska říká, je vlastně prezentovat výsledky pro to, aby se s nima mohla široká veřejnost seznámit. Na druhé straně třeba i nabídnout vývojové prostředí, kde bude možné si vyzkoušet nějaké věci a takže tady existuje technologie pro to, aby bylo možné vlastně si vyzkoušet práci s daty, vyzkoušet si publikaci dat, vyzkoušet si analýzy dat a co si klademe také za cíl je vlastně integrace existujících datových zdrojů. Protože to je něco, co my vidíme jako velice užitečné a nutné. A existuje zde velké množství dat a ta data vlastně k tomu, aby mohla být optimálně využita, tak je potřeba, aby byla snadno dohledatelná a proto se snažíme integrovat vlastně ta data do jednoho místa. My tam pracujeme s takzvanými kompozicemi, které vlastně umožní poskládat už určité tematické mapy a ty tematické mapy je možné využívat ne na tomto hubu, ale třeba v současné době je možné přímo to používat také ze softwaru QGIS, takže to, cokoliv z těch kompozic vidíte, tak můžete s nima potom pracovat i v QGISu. A teď už teda vlastně k té hlavní části naší přednášky a tam vlastně máme několik bodů, o kterých bychom se chtěli pobavit. Proč pracovat s časovými řadami? My v těch našich analýzách využíváme vlastně práci s časovými řadami a tam vlastně se chceme pobavit o tom, proč používat časové řady. Proč používat data ze Sentinelu 1? Zpracování dat Sentinelu 1 je mnohem náročnější než dat Sentinelu 2, ale Heřman se pokusí vysvětlit, že pravděpodobně do budoucna bez Sentinelu 1 to nepůjde. Seznámíme vás s tím, jaké experimenty provádíme v oblasti detekce plodin a jaké experimenty provádíme v oblasti monitorování stavu porostu. Stručně k tomu, proč vlastně používat časové řady. Ono to vychází vlastně z fenologie rostlin a ta rostlina se v průběhu sezóny vyvíjí, mění své charakteristiky a samozřejmě ty charakteristiky se odrážejí potom i no, viditelném nebo neviditelném spektru a vlastně v různých obdobích vegetační sezony se jeví každá rostlina jinak.
Každá rostlina má svůj vlastní vegetační cyklus, máme ozimé rostliny, máme stálé porosty, máme jařiny, takže ve chvíli, kdy pracujeme ne s jedním snímkem, ale pracujeme s celou časovou řadou, tak vlastně se dostáváme do možnosti mnohem lépe rozlišit různé jevy a pozorovat, jak oddělovat od sebe různé typy třeba pokryvu, ale i pozorovat to, jak vlastně jednotlivé typy vegetace se vyvíjí a využívat právě tyhle ty záležitosti. Já bych teďka předal slovo Heřmanovi, který vás provede další části přednášky. Tak, doufám, že mě slyšíte. Mé jméno je teda Heřman Schneweis. Jak už zaznělo, děkuji Karlovi za ten úvod a za ten začátek prezentace. Teďka už byste mohli vidět moji prezentaci. Je to tak? Ano. Jo, výborně. A já bych chtěl vysvětlit tam tu motivaci k používání Sentinelu 1. Nechtěl bych se tady celou dobu zabývat těmi družicemi, ale jenom krátce bych chtěl uvést nějaký základ, na kterých vlastně stavíme to dálkové pozorování Země, a z čeho vlastně vycházíme, co to je za ty satelity. A pro ty, co to už třeba znají, tak to bude takové krátké opakování. Sentinel 2 je součást celého evropského vesmírného programu Copernicus. A to je vlastně Copernicus, celý Copernicus vesmírný, tak zahrnuje 6 misí, 6 takových družic, nebo 6 misí družic, kdy některé družice jsou ve dvojici, některé jsou samostatné a všechny ty mise mají za úkol nějaký jiný účel. Jsou vyslány pro různé účely. Ty účely jsou velmi rozdílné a některé monitorují kvalitu ovzduší, jiné sledují stoupání mořské hladiny nebo nějaké změny na zemském povrchu. Jiné mise zase kontrolují kvalitu a znečištění vody, pomáhají předpovídat počasí, monitoruje se teplota oceánu, teplota povrchu země, tání ledovců, sledování mořských proudů a všechny tady tyto situace, které nám, nebo tady tyto jevy a pomáhají nám sbírat data, abychom vlastně se mohli potom na základě těch dat lépe rozhodovat, jak budeme bojovat s tou klimatickou změnou, co je a co vlastně není problém a tak. Takže ty družice jsou velmi užitečné a taky velmi používané jsou v krizových situacích. Družice dokážou detekovat nějaké rozsáhlé požáry v nějakých opuštěných oblastech, o kterých bychom se dozvěděli třeba pozdě. A dokážou monitorovat následky zemětřesení, jaké jsou vlastně změny v tom objemu půdy, vulkanickou činnost, monitorují hurikány, rozsah povodní, ropné skvrny při nějakých haváriích a spoustu dalšího. A všechny tady ty jevy jsou, nebo vyžadují nějaké různé senzory. Takže každá ta družice nese nějaký senzor. V případě družice Sentinel-2 je to optický senzor, takže taková nejlépe představitelná kamera. Družice Sentinel-2 se skládá ze dvou družic. Teda. Jedna byla vypuštěna první v roce 2015, druhá pak 2017. A společně naproti sobě tak obíhají Zemi. Dvě jsou, aby se zkrátil ten čas mezi těmi snímky jednoho místa. Ten čas v našich zeměpisných šířkách je 2 až 3 dny, což je velký pokrok v tom sledování Země z družic. A cílem
ty mise Sentinel-2 je monitorování povrchu Země a ten povrch Země se sleduje v 13 spektrálních pásech, což znamená, že je tam jakoby 13 kamer, každá ta kamera snímá v jiném spektru, elektromagnetickém spektru. Jsou tam tři kamery nebo tři senzory pro RGB barvy, pro červenou, zelenou a modrou. Potom tři senzory na oblast Red Edge, která je právě velmi důležitá pro odlišení zdravé a nezdravé vegetace. Takže v tom je taky výjimečná družice Sentinel-2, a která vlastně nemá alternativu v tom vesmíru. Jsou tam i senzory, které snímají v blízkém infračerveném záření. A pak jsou tam i senzory, které detekují oblačnost, páry, aerosol a další, nebo tady tyto užitečné informace. A družice Sentinel-2, jak jsem říkal, snímá v tom optickým senzorem, tím pádem je poměrně jednoduchá aplikace dat z této družice. Je tam teda 13 spektrálních pásem, takže je možné tyto pásma nějak kombinovat a dostávat z toho zajímavější vlastně výsledky, než jenom když se díváme v tom RGB spektru. Životnost této družice je 7 let, to znamená, že už bude docházet a palivo jí teda vystačí ještě na dalších 5 let, ale plánuje se určitě pokračování těchto družic, protože se velmi osvědčily a také se plánuje nová generace těchto družic, které budou ještě pokročilejší. A všechen ten úspěch tady toho Sentinelu 2 nebo celé té mise Copernicus je dán hlavně tím, že veškerá data, která z těchto družic jsou volně přístupná, jsou dostupná většinou do 24 hodin od toho, kdy ten snímek je pořízen. Takže už za 24 hodin můžete vidět, co ta družice nasnímala. Někdy se stane, že se čeká 2 dny, protože se něco protáhne, protože těch dat je hodně. Ta Evropská kosmická agentura nabízí i program, ve kterém jde tady s těmi snímky pracovat, ale zrovna Sentinel-2 je poměrně, nechci říkat úplně jednoduchá, ale dá se použít i bez nějakých složitějších předzpracování těchto snímků. Tady můžeme krátce vidět, že co můžeme z družice Sentinel-2 dostat, bude to známý NDVI index, nebo nám nabízí i vlhkostní index, případně falešné barvy, které velmi dobře detekují nějakou vodní plochu. A vlastně všechny tady tyto indexy nebo varianty jsou dány tou kombinací těch spektrálních pásem, že nepoužívám přímo RGB, ale využívám tam nějaké té blízké infračervené pásy nebo nějaký ty red edge pás. No, tady jsem teda předestřel, v čem je ta družice Sentinel-2 dobrá a jaký je teda problém té družice, proč chceme používat i jinou družici, no, proč si myslíme, že je to nevyhnutelné. To je ten důvod je schovaný právě v té přednosti té družice a to je právě ten optický senzor, který je velmi užitečný pro monitorování stavu vegetace, ale zásadním limitem pro optický senzor jsou oblaka. A bohužel, i když budeme zlepšovat rozlišovací schopnosti nebo vysílat víc družic do vesmíru, budeme mít snímky každý den a s lepším rozlišením, tak oblaka jsou prostě pro optický senzor fyzikální překážka nebo limit,
který nelze překonat prakticky nijak. Takže proto je potřeba jít na celou věc trochu jinak a podívat se, jestli nemůžeme používat nějaký jiný senzor, na který by ta oblaka neměla takový vliv. Ukážu prakticky, jak to vypadá. Jsem stáhl pro jednu oblast, si vybral jednu farmu a ta je ohraničená tím modrým obdélníkem. Podíval jsem se na duben, takový měsíc, kde se nám třeba hodí vědět, v jakém stavu je to naše vegetace, a udělal jsem tady snímky toho místa, stejného místa. Takže vidíme, že máme 12 snímků v tom dubnu, což je za každý 2-3 dny prostě snímek, takže to je poměrně dostačující. Nicméně vidíme, že použitelných z těch snímků může být 2, možná na některých místech 3. A to znamená, že můžeme prostě třeba 14 dní být bez aktuálních dat, což je pro ten růst vegetace poměrně zásadní v některých obdobích. A tady je taková i statistika, trochu širší. V roce 2020 pro konkrétní farmu tak bylo použitelných 40% snímků, použitelných, že třeba většina pozemků té farmy byla viditelná, nebyla pod oblaky. A v roce 2021 to bylo ještě horší, kdy 2/3 byly nepoužitelné. Takže dat máme hodně, akorát prostě 2/3 z toho jsou nepoužitelné, protože jsou pod mrakem. A proto je toto je hlavní motivace, proč používat jiný satelit, i když je ta práce s ním složitější, ale ta práce je vlastně nemusí být na zemědělcích, může být na lidech, kteří se tím zabývají. Družice Sentinel-1 je ze stejné rodiny družic, také z programu Copernicus, což znamená opět pod Evropskou kosmickou agenturou, opět volně přístupná data pro jakékoliv využití komerční nebo výzkumný. A opět poměrně jednoduchý systém, jak si tady tato data stahovat. A tady tyto družice Sentinel, jedna jsou také dvě. Ty už první byla vyslána v roce 2014, to byla hned první družice. Její sestra potom o 2 roky později. A taky mají 7letý cyklus, ale také se počítá, že už příští rok by měla první družici nahradit další satelit. Takže ta kontinuita těch dat bude zajištěna. A družice Sentinel-1 snímá v 4 různých režimech, právě podle potřeby. Jinak se snímá oceány, jinak nějaké polární oblasti, jinak potom nad zemským povrchem, ale obecně to rozlišení je v desítkách metrů a ten záběr toho snímku ve stovkách kilometrů. A tady tato družice umí i krizový režim, kdy je schopna snímat s rozlišením 5 metrů, ale nejpoužívanější pro ty naše potřeby, to s čím pracujeme, nad tím zemským povrchem, tak ty snímky mají šířku 250 km a ten pixel má rozlišení 10 metrů, což je opět poměrně dostačující pro zemědělství. A ten snímek pro naše území je každý den až 2, někdy je to za 2 dny, někdy je to den po sobě. A celé to kouzlo v té
družice, nebo celý ten rozdíl je v tom, že nese optický senzor, ale nese radarový senzor a radarový vysílač anténu a vysílá vlastně radarový signál v pásmu C, což je nějaká frekvence, která se poměrně hodí zrovna pro ty vegetační aplikace nebo pro ten monitoring vegetace. A potom snímá odrazy tady tohoto signálu od povrchu země nebo těch oceánů. Jo, dříve byla tady tato družice, nebo stále poměrně je trochu výsada pro vědce nebo pro lidi, kteří se dálkovým průzkumem země a satelitními snímky zabývají hlouběji, protože opravdu její zpracování není tak přímočaré jako u Sentinelu 2. A je potřeba ta data předzpracovat v tom softwaru, programu, který poskytuje Evropská kosmická agentura. U Sentinelu 2 je to často, že si stáhnete snímek, a kouknete na něho, rozumíte tomu, co tam je. Tady toho radarového snímku na první pohled ani jako nevidíte, co na tom snímku je, jestli to dává smysl, co na něm je, nebo co provádíte za aplikace. A až po nějakých těch úpravách jste schopni něco z toho snímku získat, nebo to začne dávat smysl. Takže jsme se věnovali nějaké úsilí, abychom dokázali interpretovat tady tyto data z družice Sentinel 1. A teďka už je můžeme nějak používat, ale stále je to, že objevujeme nové možnosti nebo nové limity, případně další možnosti, jak s těmito daty pracovat. Tady toto byl ten úvod k tomu dálkovému průzkumu země, který potom používáme jak pro tu detekci plodin, tak pro ten monitoring stavu porostu. Já bych teďka se chvilku věnoval té detekci plodin. A detekci plodin chápeme, že právě z těch satelitních dat dokážeme poznat, co na poli roste jednoduše. Využívá se k tomu řízená klasifikace, což je nějaký algoritmus programovaný, který dokáže zhlukovat podobně vypadající data. A řízená klasifikace vlastně probíhá tak, že ten uživatel nebo ten, co tu klasifikaci dělá, tak na začátku definuje nějaké třídy, do které by chtěl ten snímek klasifikovat. A ten algoritmus potom přiřadí jednotlivé pixely k těmto třídám. Takže v praxi to znamená, že já musím mít nějaká data od farmářů, od zemědělců s těmi plodinami a řeknu tomu algoritmu, tady na tom poli se nachází ječmen, tady na tom pšenice, na tom kukuřice a chci, aby z mě zbytek těch polí už sám rozdělil do tady těch plodin, který nadefinuju. Těch může být 3, může jich být 5, může 10 nebo 20 možná. A on vlastně všechny ostatní pixely, které jsem nezatrénoval, tak rozdělí na základě podobnosti do těch tříd, které jsem mu na začátku řekl. A teď je různě možný k té detekci plodin přistoupit. Já bych se tady zmínil o třech aspektech, které můžeme řešit a při té detekci plodin. Jedním z nich první je ten vstupní dataset nebo vstupní data, která budeme poskytovat tomu algoritmu, ze kterých on bude klasifikovat. Buď to můžou být jenom ta radarová data ze Sentinelu 1,
nebo to můžou být jenom ta optická data ze Sentinelu 2, a nebo to může být klidně kombinace obojích těchto dat. Ještě bych chtěl zmínit, že ve všech případech pracujeme s těmi časovými řadami, jak už Karel na začátku zmínil, protože bez časových řad dokážeme si to i představit, jak ten algoritmus asi z jednoho snímku třeba někdy na konci března nebo klidně v dubnu nemůže poznat nebo nemůže od sebe odlišit plodiny, které jsou velmi podobné, ale my jsme schopni vytvořit časovou řadu a vlastně tady tomu algoritmu pak dáme k dispozici celou tu časovou řadu, takže mu dáme snímky od toho března až do srpna, v našem případě jsme to tak dělali, a to se mu pak mnohem lépe klasifikuje nebo odlišují ti typ od odlišnosti, ty rozdíly mezi jednotlivými plodinami. Další pohled na tu detekci plodin je časový aspekt, kdy vlastně kdy ta data potřebujeme vidět, nebo tu předpověď, nebo tu detekci plodin, a kolik jsme schopni těch dat tomu algoritmu poskytnout. Takže jsme zkoušeli klasifikovat plodiny už v březnu, potom jsme k tomu přidali i dubnové snímky, květnové, červnové, a takhle jsme šli až do srpna, abychom viděli, jak se vyvíjí ta úspěšnost té klasifikace v průběhu té vegetační sezóny. A posledním takovým aspektem je, že můžeme ještě ta vstupní data, která algoritmu dáváme k dispozici, tak nějak upravit, aby opět byla třeba lépe odlišitelný od sebe rozdílné plodiny, nebo můžeme naopak ještě doupravovat tu výstupní klasifikaci, nějak zpřesňovat. Teď bych se tady podíval na tu přesnost. Vám ukázal, jak se vyvíjí ta přesnost z hlediska těch jednotlivých aspektů. Omlouvám se, že někdy se mi tady plete do toho angličtina, protože většinu přednášek máme anglicky, ale je to asi pochopitelný, že tady vidíme úspěšnost klasifikace z různých stupních dat. A když jsme měli k dispozici data za celou vegetační sezónu nebo od března až do srpna. A můžeme teda se podívat, že když jsme kombinovali data z družice Sentinel 1 a Sentinel 2, tak jsme dosáhli. A ještě vlastně potom udělali zpřesňující úpravy na té klasifikaci, tak jsme dosáhli 92% úspěšnosti, bez těch úprav to bylo 89%. Kdybychom používali jen ten Sentinel 1, tak bychom dosáhli 67% s tou klasifikací. Ještě bych možná zmínil, klasifikace byla prováděna v roce 2020 na farmě s výměrou 10 000 hektarů. Takže když pixel má 10 na 10 metrů, tak to bylo asi 1 000 000 pixelů. A když jsme používali jenom Sentinel 2, respektive nějaký index odvozený ze Sentinelu 2, tak jsme dosáhli 93% úspěšnosti, zase potom po té úpravě následné, potom post-processingu takzvaném, bez ní to bylo 91%. A když nás zajímal ten vývoj v čase, tak v březnu jsme byli schopni předpovědět s 50% úspěšností, co je vlastně na tom poli zase to. A
jak už bylo v minulém slajdu, tak s tou celou, s těmi daty z celé vegetační sezóny to bylo 92%. Takže ten vývoj je tam, no bylo to skoro co měsíc, tak to přibylo 10%. Nebo plus minus. A když mě ještě zajímal ten, jestli hraje nějakou roli ten postprocessing, tak ten význam toho postprocessingu těch následných úprav té klasifikace se liší i podle těch vstupních datasetů. To znamená, že když těmi vstupními datasety byly data z družice Sentinel-1, tak ten význam následných úprav klasifikace byl velmi velký, že se ty přesnosti velmi lišily nebo velmi se významně se zvedly po tom postprocessingu. Ale zase, když jsem používal data jenom ze Sentinelu 2, tak to odlišení nebylo nějak velmi významné nebo zase tak velké. Tady, když jsem používal kombinaci obou dvou satelitů, tak to bylo něco mezi tím. Takže vidíme, že v každém případě to vždycky vedlo ke zlepšení použití následných úprav. Někdy to bylo prostě 7%, někdy třeba 3%. Celkové srovnání všech klasifikací potom taky máme nějak vyjádřené, jak vlastně jednotlivé vstupní datasety se vyvíjí v čase, jak je to s tím postprocessingem a tak. Ale jo, takže jedna věc byla ta klasifikace a další věcí je, jak tady tato data vizualizovat. Já můžu možná zkusit to předvádět rovnou online. A nevím, jestli to půjde a jestli to bude stíhat všechno. Ale rád bych vám ukázal, že všechno, co tady budu ukazovat, je dostupné vlastně veřejně na stránkách už zmíněného agrihub.cz. Tam v aplikaci si můžete najít vývoj vegetace ze satelitních dat. A tady jsem v mapové kompozici pro rostlinice. A máme tu záložku pro řízenou klasifikaci, kde se tam můžeme podívat, jaká je klasifikace z různých těch datasetů nebo z různých těch družic. Můžeme si tady i zapnout, vlastně, abychom věděli, co tam bylo zase to. A tady vidíme, jak to bylo klasifikované. Tady ještě legenda, abychom viděli, co která barva znamená. Takže vlastně popisem máme, co tam ve skutečnosti bylo a barvou máme, jak to klasifikoval algoritmus. Takže vidíme, že některá místa poměrně jednoznačně dobře určil, s některými měl trochu problém odlišit třeba tady v tom místě řepku a pšenici. Někdy si tady pletl trochu pelušku s mákem, ale je taky otázka, jestli se tam opravdu nemíchala peluška s mákem, to už je asi na tu místní znalost toho agronoma. A toto byl algoritmus, který ze Sentinelu 2, který bral data ze Sentinelu 2 a měl data z března, dubna, června a srpna. Kdybychom se chtěli podívat, jak si vede ten Sentinel 1, kde je to všechno složitější, a tak to vidíme, že jo, na první pohled to není tak uhlazené, ale opět si můžeme vidět, že ta úspěšnost je docela dobrá, nebo aspoň ta většinová úspěšnost je dobrá. A je pak taky otázka, a jak si poradil ten algoritmus s těmi plodinami, které vlastně nebyly na výběr, protože
ten pokus probíhal tak, že já jsem nadefinoval jenom tady těchto 7 nejzastoupenějších plodin na té farmě, které dělali dohromady asi 98% plodin, ale přesto jsou tady nějaká pole nebo nějaké pásy, kde prostě soja nebyla na výběr, takže si musel algoritmus vybrat, čemu se to podobá jinému. Takže si vybral v tomto případě většinou kukuřici. A dál se můžeme podívat té řízené klasifikaci. Farmář teda může vidět, jak byl jednotlivý pixel klasifikován. Dobře, nebo někdo, koho to zajímá. Teďka by mě třeba zajímalo nějaké zastoupení na tom poli. Takže není takový problém udělat ještě analýzu v nějakém programu a vidět vlastně zastoupení klasifikovaných plodin v diagramu. A tady to vlastně máme, bychom ani nepotřebovali už třeba ten podklad popisku, protože v legendě vidíme, že ten podklad je barvou toho, co tam ve skutečnosti bylo. Takže zelená označuje ječmen ozimý, tady ta světle, oranžová třeba nebo oranžová kukuřici. A pak tady barva těch grafů je v těchto 7 bodech, takže zase světle zelená označuje ten ječmen jarní a tady třeba žlutá je zase řepka. Takže vidíme, že tady s tou kukuřicí neměl problém, celý pole prostě bylo klasifikovaný do jedné plodiny a správně. Někde tady měl problém, že si pletl 2 plodiny, tady si to třeba pletl 2/4. A tak různě můžeme nad těmi daty zkoumat dál. A když jsem chtěl vidět jednoznačné výsledky, tak můžeme udělat majoritní klasifikaci, tu mám tady jenom v angličtině, ale vlastně takhle bylo určeny jenom převládající největší počet pixelů byl klasifikován jako ta plodina, takže když nejvíc pixelů spadalo do ječmenu jarního, tak vlastně celé pole bylo označeno jako ječmen jarní a můžeme teda se dívat, jak to bylo ve skutečnosti, co tam bylo zase to a jak to bylo klasifikováno. Tak, já bych se asi vrátil k té prezentaci. Jo, takže toto jsem měl pro případ, kdyby nám nefungovalo. Co teď dál? Tak s těmi daty nebo s tou klasifikací, tak můžeme zkoušet ještě jiné datasety, můžeme zkoušet vlhkostní indexy, data z jiných družic, abychom se podívali, jaká bude úspěšnost jinde. Můžeme ještě pracovat na tom předpracování snímku, chceme zkoušet neřízenou klasifikaci, která bez znalosti, bez jakýchkoliv jako potřeb a znalosti těch pozemků se skupí už ty podobné objekty nebo pixely do skupin a ty pak můžeme klasifikovat. Měli bychom pracovat na klasifikaci Sentinelu 1, protože ze Sentinelu 1 máme data, ať je oblačnost nebo ne, protože s ním má stále dnem i nocí, nepotřebuje ani denní světlo. Dobré výsledky jsou když předfiltrujeme vstupní snímky nějakými zhlazovacími třeba algoritmy a měli bychom také zapracovat nebo vymyslet, jaká je vlastně aplikace tady těchto výstupů. Všemi tady těmito výzvami se zabývá výzva v rámci
hackatonu, který asi Karel ještě zmíní, takže jste všichni, kdo by o tom měl zájem, zvání se registrovat na stránkách Plan for All do té výzvy a můžeme společně pracovat na něčem, co vás zaujalo z té detekce plodin. Já už předám slovo Karlovi, který bude mít další slajdy o monitoringu. Já se, Heřmane, pokusím tady odpovědět panu Černákovi na otázku. V podstatě pro farmu jako takovou samozřejmě tohle to není důležité, ale pokud třeba provádíme předzpracování dat pro celý region nebo pro celou republiku, kde neznáme zastoupení jednotlivých plodin, tak je důležité vlastně si tam tu detekci provést těch plodin, to je jedna věc. Další věc je, že samozřejmě ten význam nemusí být pro farmáře, ale může být už třeba pro obchodníky, potravináře a podobně, že v podstatě lze získat statistiky v průběhu sezóny o tom, kolik které produkce bude a podobně. A tam, jak jste viděli vlastně na té analýze časových řad, tak už určité odhady lze získávat právě třeba koncem dubna. Já teďka teda přistoupím k té další části přednášky, kdy se jak se mi nedaří spustit. Jo, už to je, bude. Já přistoupím teda k té další části vlastně přednášky, kde bych se zaměřil na monitorování stavu porostů a v podstatě při tom monitorování stavu porostů to se provádí právě za účelem, řekněme, řízení zásahu. Zatím, čím my se zabýváme nebo kam směřujeme, je čistě oblast vyhodnotit data pro možnost hnojení. Asi si netroufáme v této době vlastně se zaměřit na otázku ochrany rostlin z družicových snímků. Nevím, jestli je to realistické nebo není, ale zatím spíš jako to směřuje hnojení. A v podstatě, pokud se zabýváme na tohleto, tak se naskytují čtyři otázky. Kdy, kde, co a kolik. My se zatím převážně pokoušíme odpovědět na ty první dvě otázky. Já tam potom nastíním i, co by mohlo být k těm otázkám vlastně dalším, ale v podstatě se zaměřujeme na ty otázky, kdy a kde. A já jsem to kdy dal na první místo, a to ze dvou důvodů. Zatím vlastně s využíváním družicových snímků se ta otázka časování až do té míry neřešila, spíš se vždycky řeší vlastně to, jak se tomu říká, site-specific farming, to znamená to cílené hospodaření, ale myslíme si, že, nebo i jsme ověřili už v předchozím projektu Fatima, že správné načasování operací vlastně může pomoct ušetřit, zvlášť teda u dusíku, velké množství těch živin. Já bych ještě chtěl říct jednu věc. Data DPZ, dálkového průzkumu země, nejsou vlastně soběstačná a určitě není jediný zdroj informací a k tomu, aby jsme byli schopni více a přesněji pomáhat v rozhodování, tak musí vlastně docházet potom k integraci i s dalšími daty. Zvlášť teda na základě DPZ se dá asi částečně odpovídat, ne zcela na ty první dvě otázky, to znamená kdy a kde, ale zase je to potřeba kombinovat s dalšími daty. To, co a kolik, tam je určitě potřeba, aby do toho vstupovaly další věci, jako jsou analýzy půdních vzorků, agrometeorologická měření, ale i třeba potom vlastně ochranné zóny, erozní ohrožení, protože vlastně to, co budete aplikovat, nezávisí jenom na tom stavu porostu, ale závisí to i na dalších datech. Ochranná pásma vody, nemůžete vlastně aplikovat některé látky a podobně.
Takže je vždycky potřeba integrovat data dálkového průzkumu Země s dalšími daty a i to je důvod, proč vlastně se snažíme na AgriHubu provádět integraci různých dat. Zase, kdy už tady tenhle obrázek jednou byl, v podstatě při hnojování dusíkem je potřebné v určitých fázích a my bychom se měli pokusit pomocí družicového snímání identifikovat vlastně tyhle ty fáze. Každá ta rostlina má tu fázi trochu jinak, i proto potřebujeme vlastně i pro to zpracování mít ty jednotlivé druhy rostlin oddělené a je potřeba se pokusit najít nějaké metody, které nám snadno pomohou identifikovat, jak se porost vyvíjí. Zde je několik vlastně věcí, kterých se to týká, nebo kterým se zabýváme. Jedna je výběr vhodných indexů. Existuje tady celá řada indexů, jak tedy, hlavně tedy pro Sentinel-2, o kterém mluvil, ale i potom pro Sentinel-1. Důležité je umět pracovat s časovou řadou. Co je taková věc, kterou jsme vlastně zavedli a na které hodně pracujeme, jsou rozdílové hodnoty a pro to načasování právě třeba u Sentinelu-1, kde jste viděli, že ty data Sentinelu-1 jsou velice zašuměné a jelikož třeba to přihnojování se provádí pro celý díl toho půdního bloku, tak tam vlastně je dobré třeba i monitorovat takový průměrný stav těch indexů, nebo jak se vyvíjí přes ten daný půdní blok. Tady vidíte ukázky různých indexů. Každý ten index se projevuje nějak jinak. Těch prvních horních 5 indexů jsou indexy, které pochází ze Sentinelu 2. Ten poslední spodní je ze Sentinelu 1. I tam zase je vidět to, že ty data se projevují vlastně mnohem více zašuměně, že v tom Sentinelu je výrazně víc šumů než těch dalších datech a s tím se musí pracovat. To je to, co nám vlastně stěžuje tu práci. To je to, proč vlastně je nutné se zabývat výrazně tím Sentinelem 1, ale jak už Heřman ukázal, tak budou pravděpodobně sezóny, jako byla tato, kdy data ze Sentinelu 2 nebudou téměř k dispozici a kdy musíme najít opravdu nějaké cesty, jak pracovat s tím Sentinelem 1. Takže první úkol je výběr indexu. Nejčastěji se vlastně používá index EVI. Máme tady vlhkostní indexy NDVI a ten index, který je použit ze Sentinelu 1, ten se nazývá RVI. Co je pak další důležitá věc, je být schopni si zobrazovat postupně vývoj vegetace. Dost často se zobrazuje ve formě grafu. My tady vlastně máme v té naší aplikaci dneska možnost, vlastně si vidíte to na tom spodním pravém snímku, tam máte možnost vlastně si vybírat z celé časové řady dostupných snímků a vlastně je možné porovnávat u těch jednotlivých indexů, jak se ten index vyvíjel. Zase, pokud si to někdo chcete odzkoušet, tak na té aplikaci, kterou vám Heřman ukazoval, tak tam máte vlastně možnost si projet všechny ty data a sledovat, jak třeba dochází k vývoji těch indexů. Tady tohleto je index EVI, tady vidíte pro porovnání, jak se vyvíjí, jak dochází k vývoji u toho indexu ze Sentinelu 1, to je to RVI, ale je vidět, že i tam vlastně dochází k tomu vývoji té vegetace a že se dá nějakým způsobem monitorovat ten stav vegetace. Co jsme začali vlastně zkoušet a kde provádíme část výzkumu, je vlastně rozdíl mezi dvěma snímky.
Berou se dva následující snímky a aby se to normalizovalo, tak se to vlastně dělí počtem dní mezi těmi dvěmi následujícími snímky, získáváme jakýsi diferenciál a ten diferenciál vlastně nám říká, kdy je nejprudší vlastně rozvoj růstu té rostliny, a nebo naopak, kdy už vlastně ta rostlina přestává se dál vyvíjet a eventuálně, když už dochází k zasychání. Takže tam, tady je zase vidět na celé té časové řadě, můžete porovnat, jak vlastně se postupně ten stav té vegetace vyvíjí, jak je to vlastně u které plodiny, a kdy teda už dochází třeba, kdy už je ta plodina za vrcholem, kdy už tam třeba není, nemá smysl přidávat vlastně další živiny. Pro porovnání tady je vlastně udělaný ten index EVI, který je z toho Sentinelu 2 a ten index RVI, který je ze Sentinelu 1. Takže zase nám tato analýza umožňuje vlastně porovnávat, v kterém období, u které plodiny je nejbouřlivější vývoj. Jak jsem vlastně již říkal na začátku, právě proto, když se asi budeme rozhodovat, kdy budeme aplikovat třeba ten dusík, tak tam vlastně je vhodné třeba se zaměřit na tu průměrnou hodnotu přes celý hon. A tady je zajímavé, že ač třeba ty data toho Sentinelu 1 a Sentinelu 2 se liší, pokud bereme ty individuální pixely, individuální hodnoty, tak vlastně ty výsledky celkového stavu porostu, pokud to zprůměrujeme přes celé pole, tak tam dochází k velké podobnosti. To nás vede k domněnce, že by bylo možné právě i pomocí toho vlastně indexu Sentinel 1 detekovat, u kterého porostu je právě v jakém stavu. Proto, aby jsme mohli ovšem říct, jako, co je optimální čas pro zásahy, tak je nutné být schopný kombinovat tato data, nejen používat teda data dálkového průzkumu země, ale vlastně i třeba z předpovědí počasí, protože samozřejmě asi nemá smysl, i když je ta rostlina v optimálním stavu, a když víte, že za 2 hodiny přijde průtrž mračen, tak aplikovat vlastně ty látky, takže se snažíme do toho, nebo spolupracujeme třeba s firmou ze Švýcarska Meteoblue a vlastně cílem je integrovat právě i předpověď počasí do těchto systémů, aby bylo možné skutečně, pokud jednak detekovat, že teď je ta pravá doba pro to, aby se něco aplikovalo, ale i vědět, co se s vysokou pravděpodobností stane v nejbližších dnech, jestli skutečně třeba ta aplikace toho dusíku bude mít smysl, nebo jestli hrozí to, že buď dojde ke spláchnutí, nebo naopak bude sucho a ta rostlina by to nedokázala využít. Na otázku, kde, tak tam už vlastně musíme jít dovnitř do jednotlivého honu a já jsem si tady připravil několik ukázek. První ukázka pochází z práce docenta Vojty Lukase a to je vlastně, asi jste se s tím už všichni setkali na jeho přednáškách, výnosový potenciál. Ten výnosový potenciál se počítá vlastně z časové řady 8 let, počítá se právě z toho indexu EVI a vlastně tam se potom určují zóny v rámci toho honu, kde se zóny vysoké výnosnosti, nízké výnosnosti a nějaké střední výnosnosti a podle toho se potom vlastně nastavuje to množství těch dusíkatých hnojiv, které se, nebo vlastně to není to jen pro dusíkaté, je to i pro zásobní hnojení, se nastavují vlastně ty množství hnojiv. My jsme se pokoušeli tady se dívat opět na to, jak, ne v té dlouhé řadě, ale jak se mění vlastně
ten stav toho porostu v průběhu jedné sezóny, takže vlastně jsme tady provedli něco podobného, co vlastně počítá Vojta, jako z té dlouhé série, tak jsme to vlastně provedli jakési oprahování a rozdělení v podstatě u jednotlivých snímků v časové řadě a sledujeme, jak se ten trend vyvíjí. Vidíte, že pokud tedy pracujeme s těmi daty Sentinelu 1, takže i vlastně v průběhu té sezony, jedná se tedy o tu sezonu 20, vlastně ten charakter toho stavu porostu zůstává pořád velice obdobný, tak jak je i ten dlouhodobý trend. Co teďka se vlastně pokoušíme řešit a kde jsme na začátku, je, když uděláme vlastně podobnou analýzu nad daty toho Sentinelu 2. V podstatě se ukazuje, že jakési obdobné trendy se tam zachovávají v, řekněme, v tom vrcholu té vegetační sezóny, v druhé půlce dubna. Zase záleží i na konkrétní plodině, ale tady ještě je nutné vlastně mnohem víc výzkumů a my rádi budeme spolupracovat s dalšími farmami a provádět pokusy, provádět třeba i porovnání potom z výnosy, jak by se dalo tohleto uspůsobit tak, aby jsme byli vlastně schopni používat ty satelitní data i v té době, kdy nemáme vlastně data toho Sentinelu 2. Jednoznačně, že ty data toho Sentinelu 2 jsou snažší, dávají nám dobré výsledky, ale říkám, musíme pracovat na tom, aby jsme dokázali vlastně pracovat i v té době, kdy ty data mít nebudeme. Další, pokud vlastně chceme provádět nějakým způsobem návrh toho, kolik by se mělo hnojit, tak je potřeba kombinovat tato měření z ružicových snímků s dalšími možnostmi, nebo můžou to být online data ze strojů. Zde jsme společně s Mendelovou univerzitou a s Agriem prováděli právě kombinaci online měření z GreenSeekru s výnosovým potenciálem. Samozřejmě odběry vzorků, tady nám může vlastně pomoct to, že vytipujeme homogenní plochy, optimalizovat počet vzorků tak, aby jsme nemuseli jich třeba dělat tolik, ale odebírat vlastně jenom vzorky v určitých plochách, růstové modely a samozřejmě tohle to všechno ovlivňují i klimatická data, protože pokud je větší sucho, větší vlhkost, mohou se i vlastně ty zóny měnit a může dojít kolikrát k naopak úplně opačným trendům, než jako je třeba v tom dlouhodobém průměrném pozorování. V podstatě pořád si zatím myslíme, že samozřejmě musí tady být schopnost, aby farmář se těmhle věcem vyjádřil a měl možnost vlastně tuto věc diskutovat a proto se snažíme vlastně pracovat na nějakém kolaborativním prostředí, tak aby třeba ten poradce s tím farmářem mohl pracovat, protože to, jak už říkal Heřman, družicové snímky v podstatě asi málo farmářů si bude zpracovávat samo. Znám takové případy, ale jako opravdu je to spíš výjimka a to optimální, co my říkáme, že by vlastně na celém tom procesu měl pracovat odborník na dálkový průzkum země, odborník agronom a farmář, že všichni tři by měli dokázat pracovat společně k tomu, aby vlastně se připravilo rozumné doporučení. Co otázka, co hnojit, vlastně asi tam není takový význam v podstatě pro přihnojování dusíkem, je to v otázkách zásobního hnojení a tam skutečně si myslím, že ty management zóny mohou pomoct k tomu, aby jsme třeba optimalizovali počet vzorků, ale je asi nutné kombinovat vlastně metody družicového snímkování právě s tím odběrem vzorku, protože ve chvíli, kdy se jedná o několik živin, tak z toho stavu porostu určitě neumíme odlišit, která živina se nedostává, která chybí, takže to, jaký je tam ten skutečný stav těch živin, se musí provést skutečně nějakým způsobem z odběru v té půdě, ale ta satelitní data mohou nám ukázat, kde by bylo asi vhodné ty vzorky odebírat a kolik
těch živin přesně dávat je zatím tak další velká výzva a rádi bychom spolupracovali jak s výzkumnými organizacemi na tomhletom, tak i s dalšími, protože říct jenom ze satelitních snímků, kolik asi mám aplikovat hnojiva, je velice náročné. Diskutují se tady třeba cesty bilančního hnojení, to znamená na základě odhadu biomasy, která vyrostla, tak v podstatě zkusit odhadnout, kolik bylo které živiny spotřebováno, ale zase to jsou věci, které se musí nějakým způsobem kalibrovat a doplňovat o vzorkování a bez toho si myslíme, že to nepůjde dobře dělat. Já bych vás chtěl ještě pozvat, koho by to zajímalo, a to nemusí být jenom vývojáři, nemusí to být lidé z dálkového průzkumu Země, ale rádi budeme spolupracovat s kýmkoliv. V současné době probíhá hackathon, INSPIRE hackathon AgriHub a v podstatě i to může být základ pro další spolupráci. Rádi třeba uvítáme i zájem farem, diskutovat s nimi, co vlastně oni by potřebovali, aby se na jejich farmách dali ověřovat vlastně naše výsledky. Takže kdokoliv by měl zájem, prosím, kontaktujte nás a spojte se s námi. Rádi budeme spolupracovat na obou dvou problémech, které jsme tady dneska přednášeli. Tady v podstatě máte naše e-mailové adresy a tím asi tak celá naše prezentace skončila a pokud budou nějaké dotazy, tak rádi se je pokusíme odpovědět. Já nevím, jestli má cenu teda se vyjadřovat k těm připomínkám na chatu, co jsou. Já jsem nestíhal jsem sledovat jako poslední. Je tady, že jeden účastník očekával, že se dozví, jak použít teda ty poznatky v zemědělské praxi, ty indexy. Ale asi stejně. Jako takhle, v této chvíli ta nejjednodušší cesta vlastně, nebo co je možnost, tak je vlastně dodání třeba těch management zón, které mohou být vygenerovány a je vlastně možné na základě toho potom rozhodovat o prostorové aplikaci hnojiva, to je jedna z věcí. Další věc je samozřejmě sledovat stav toho porostu a podle typu plodiny a podle toho stavu toho porostu vlastně se rozhodovat, kdy aplikovat u které plodiny. Ono už asi ten účastník tady není, takže asi se k tomu nějak nevyjádří. Tak jsou ještě nějaké dotazy? Pokud ne, tak já bych moc ráda poděkovala pánům lektorům za jejich zajímavé přednášky a s vámi ostatními se těším na shledanou na nějaké další naší akci. Harmonogram seminářů nebo hlavně webinářů najdete na České technologické platformě pro zemědělství na webu, kde to průběžně aktualizujeme a také posíláme hromadnou poštou pozvánky na všechny naše akce. Takže vám všem děkuji za pozornost a těším se někdy příště. Na shledanou. Na shledanou. Na shledanou.